Řeknu vám vtip. Přišla Bethesda takhle do baru a řekla: Vydali jsme super novou deskovku. V tu chvíli do salonu vrazil šerif a řekl: Tak to asi máme problém, chlapečku. A vedle sklenička udělala: To teda máme, to je fiola a přidáší 90 vteřin. A já na to: Okopírovali jste příběh z dračáku. A Bethesda: To teda ano. A případ byl vyřešen. Jo, já vím, lidi mi říkají obecně, že neumím vyprávět dobré vtipy, tak snad abychom začali, ne? Před pár týdny jsme vás informovali o připravovaném dokumentu Raising Kratos, který právě vyšel. Je dokonce s českými titulky. Skoro 2 hodiny závěru ze zákulisí přibližuje vývoj God of War. Nový Ghost Recon bude mít podtitul Breakpoint. Jedná se o přímé pokračování Wildlands. Opět nabídne týmovou hru a značná vylepšení hratelnosti. Více v našem článku na webu. Sony zkusila podruhé State of Play a dozvěděli jsme se především o remakeu Final Fantasy 7, ze kterého jsme viděli konečně nové záběry. State of Play ukázal ještě jeden zajímavý remake, Medieval. Ten by se měl objevit exkluzivně na PS4 25. října. Americký senátor Josh Hawley předložil svůj návrh na zákaz mikrotransakčních mechanismů do her. Zákaz by se týkal her jako Candy Crush i her od EA. V hledáčku jsou především takové systémy, které propůjčují výhodu nad ostatními hráči, takzvané pay to win. A teď hashtag bulvár. Projared, známý herní youtuber, byl obviněn z mýtu. Podle všeho získával fotky od nezletilých. To je hrozný samo o sobě, ale Projared navíc podváděl svou ženu, cosplayerku Heidi. A to se ještě neskončil. Podváděl ji s jinou youtuberkou, Holly. Za první den ztratil přes 120 000 odběratelů po tom, co celé fiasko sám Jared odstartoval. A to vydáním prohlášení o rozvodu na Twitter, přičemž Heidi tweet vidět nemůže, protože ji zablokoval. No ty vole! Pardon. Do Fortnite přišla 9. sezóna a spolu s tím nová várka questů, oblečků a především změn v mapě v oblíbeného Battle Royale. Místo zvané Tilt Towers bylo předěláno do futuristického stylu a novinkou jsou takzvané Fort Bites, které musíte najít po mapě, abyste odhalili tajenku. Naštěstí já žádná tajemství neskrývám, takže prozradím, že další díl 90 vteřin tady bude zase v úterý. Užijte si víkend. To s tou Bethesdou a mým vtipem na začátku, to nebyl vtip mimochodem. Teda takhle, to, že Bethesda přišla do baru a byl jsem tam já jako šerif, to vtip byl a navíc dost špatnej. Ale Bethesda vydala vlastní deskovku ze světa Elder Scrolls zvanou Elsewhere, která je postavená na pravidlech dračího doupěte. To samo o sobě není problém, problém je, že nejde jen o pravidla a skopírovali vyloženě celý příběh. Vyměnili tu a tam pár slov a řekli si, že to projde. Jenže Bethesda oficiálně prohlásila, že celou věc vyšetří. Proto to není zatím úplně legitimní novinka, nechtěl jsem ji přidávat do toho servisu. Takže je to taková sranda na odlehčení a pokud teď nevíte kam dál, zkuste jedno z těchto dvou videí. A hele, já si tu klidně počkám, než si vyberete. To není problém. Ok, už mě to přestalo bavit, takže jdu. Čau.